Ježiši, bizární souboje youtuberů, drama news. No dobře, proč prostě nemluvíš normálně? Právě jsem byl zničen argumenty. Jo. Datel s Mariánkem se vyzývají na zápas, Sinaj dal další vyjádření z důkazy, proběhly první youtuberský fajty a mnoho dalšího si rozebereme v lednových drama news. Já jsem Kerry, ale můžete mě znát jako ten kreslený co disuje oblíbený filmy tvý šestiletý ségry a budu váš průvodce důležitýma událostma a kauzama na českým. Petr Žel se pořád nenaučil říkat Duklok, super. Tak, jsem rád, že Kerry začal dělat drama news, protože já jsem to chtěl začít dělat po tom, co to tady někdo mi napsal z prdele, že to dělat budu, já jsem řekl, že ne a potom mi to sdělal jako docela dobrý nápad, ale určitě už to dělá Kerry, tak bohužel, už se do toho nebudu zapojovat, tak nic, no, bohužel. Zase jsem čekal s nápadem moc dlouho. YouTube. První kontroverze nám proběhla hned na Silvestra. Zatímco všichni buď to leželi na pod stolem na nějaký random kalbě, anebo si odpalovali končetiny rachejtlama od Vietnamců, tak Taras Povorozník, na netu známější pod přezdívkou, ten co je o 200 páďo, přidal na svůj Instagram fotku, kde popřál šťastný nový rok s chlastem za volantem. Pár hodin na to ale přidal storíčka, na kterých pulapnul klasický youtuberský trik a ukázal, že to byl všechno epický prank. Šťastný nový rok! To je dětský Šáňo, vole, co jsi myslel jako k***a. Haha, to je ale bžunda. Je zvláštní, když ta... To je prostě další kazmovina jako Jakupíra s fake covidovou party. Úplně to samý. Prostě další epický troll svých diváků. Zase na to skočili ty debilové. Zase. Tenhle ten joke dělá se svojí minulostí zrovna tady a o to víc, když stejně pořád nedržíš volant dvěma rukama a nevěnuješ se plně jízdě, brácho. Tak teď už jsem viděl všechno. Myslel jsem, že tenhle člověk už nemá... Nový video od Denči nebylo a dneska asi ani nebude. ...má čím překvapit, ale on je prostě mistr na nevhodný fotky. Děkuju moc, beru to jako velký kompliment. Vážím si toho a přeju jen to nejhorší. To je Dana Toxic. Ten... Sojí. Takhle toxic. Stejný den vydal Fizzy v pořadí už svůj druhý banger, který má necelý 2 miliony views a už měsíc je v trendech. Je to banger. Což je přesně o měsíc díl, než by tam YouTube nechal mě. Zatímco jeho první song, Planeta Zombie, byl o tom, jak rejdnul cizí planetu a postřílel domorodce, vesmírný UFO je o tom, jak rejdnul cizí planetu a postřílel domorodce. Fizzy je v podstatě trapovej Krištof Kolumbus. Okay. Jak song, tak i klip jsou overall kvalitně zpracovaný. Je vidět, že do toho Fizzy dal nějaký effort, stejně jako do většiny projektů, na kterých maká. I když to ne vždycky dopadne nejlíp. No, tak Squid Game byl Squid Game, ale ta songa je fakt dobrá, ta songa je banger. A prostě nemám moc co vytknout. Fizzy vytváří zatraceně entertaining content pro děcka a navíc zandal už v lednu nejlepší bar celého roku. Stačilo už rozruchu, humy body bazooku. 10 z 10, miluju to. Před pár dny proběhly zápasy Clash of the Stars, kde se spolu utkali skutečné hvězdy. Proč jsi nereagoval na to, proč tě nemá rád Sibiřan? Reagoval. Jako Dateo s Verčetym, Holakis s tou druhou typkou a nebo Budík z Huhu, ale ne... Prostě Budík. Předbíhejme, k tomu se ještě dostaneme později. Zatím nás zajímá právě první zmíněná dvojice, Dateo s Verčetym. Ti během livestreamu, co probíhal týden před zápasem, odpovídali aj na hluboký otázky fanoušků jako... Tak pojďme na další seriózní otázku, seriózní otázku, seriózní otázku. Jaký to je mít s Bárou? Jenže věřím Datlovi. Co je? To jsem neviděl. Protože má větší Pane Datel. Máte velkou jahodu. Ale když tak napiš na Instagram a pošlu ti fotku. No ale Samko, jaký to je mít sex s Bárou? Odpověz. S Bárou. Seriózní otázku. A během týhle z té nálože seriózních otázek se stalo tohle. Datle, jestli by vypnul pana Johna Mariánka. Mariánek je taková ukec. Here we go again. Ta nápustka, která jako má všude kecly, takže jakmile dokončím tenhle zápas a ještě třeba jeden, dva, tak si to můžeme třeba na konci roku pinknout. Podle mě bys ho vypnul úplně, by si s ním posunul jak s žábou. Čo už?
John jakožto ostřílený cloud chaser chytl a přidal pak TikTok, ve kterém se vysmál Datlovi za to, že mu psala jeho přítelkyně Bára. O 2 měsíce předtím, než s Datlem vůbec začala chodit. Je obvious, že to je ale Mariánkovi jedno. Celá jeho cesta nahoru byla a je o tom se záměrně chytat každý kontroverze, každý příležitosti lidi nasrat a furt přilejvat do ohně. Aby se o něm klidně i v negativním světle co nejvíc mluvilo a byl tak on a s ním a jeho projekty v podvědomí. Což se mu i povedlo a Datel udělal to stejný, co 253krát během Likehouseu vyjad. Šikámo, co to tam je? A Datel udělal to stejný, co předpověd počasí. 253krát během Likehouseu. Rádi si naje. Chčije a chčije. Tak. Vyjádření. Jak už jsem řekl jednou, nebuď aspoň pro jednou taková p***y a pojď jednou aspoň k té věci. Jednou už tady měl mít nějaký fajty, snad to vždycky to okecáš nebo přestaneš s kýmkoliv komunikovat, jako když si Vémolovi nabízal 10 milionů za zápas a na to se taky pak nějak začali řešit, co já vím. Když já ti řeknu něco ohledně fajtu, tak vytáhneš chat s holkou, aby si ponížil ještě z doby, kdy se mnou ani nebyla. To je asi stejně tak hrdinský, jako to, že máš svý followers u a doporučuješ jim kryptoměny, na kterých ty vyděláváš a oni můžou... No, on má pravdu, jako. On má pravdu, no to je jako, já nemám rád Datla, ale má pravdu, ty vole, prostě, má pravdu. Maximálně tak prodělat. Na konci roku tě můžu profackovat za tohleto všechno klidně, sám jsem vlastně vyzval na fight tehdy. Mariánek se už dál ale nějak nevyjádřil. No jistě, klasika. A ani si nemyslím. Proč to říká zrovna on? No, jakoby Datel není zrovna člověk, který by měl komukoliv co vyčítat, ale v tom, co řekl, tak ve všem má pravdu. Takže jakoby je to takový těžký, ale má pravdu. Že už se to změní. Chčije a chčije. Kontroverze Ládi Syné vás asi nemohla minout, a i kdybyste žili pod kamenem. Je možný, že na vás vytáhnu super rychlý shrnutí. Jen tak, s prdou. Instagram CzechRapMoments líknul na storička údajný chaty Sinaje, kdy se vypisoval s faninkami, mezi kterýma byly podle klasicky CzechRapMoments a i nezletilí. Když ale v tuhle chvíli půjdete na Instagram, tak už tam profil nenajdete, protože ho sám Instagram bloknul. S těmahle chatama se ale samozřejmě líknul i Sinajův specifický apetit, čehož se nakonec internet chytnul mnohem víc a všichni začali mimo. Tak teď už aspoň víme, že věta je moc mladá, bro, vyser se na ní, se dá pochopit i jinak, jaj. ...že na sebe chčkou. Sinaj dal v zápětí na to, legit do... No, jak tomuhle screenu nic nebudu říkat, ale jdeme dál, jo? Dobrý vyjádření na Instagram, ve kterém se omlouvá fanouškům, popírá Bože jakýkoliv Android zprávy a slibuje, že vyhledá profesionální pomoc, což jestli je pravda, tak jedině držím palce. Navíc doteď není jistý, na jaký straně je pravda, protože CzechRapMoments už měl minulost s fejkováním zpráv pro nabustění čísel a u některých screenů, převážně těch, který internet řešil nejvíc, bylo už v tuhle chvíli prokázaný, že jsou sfalšovaný. Aby toho nebylo málo, tak před 2 dny navíc sdílel Láďa Sinaj na svém Instagramu článek od novinářů Alarmu, ve kterém šli do téhle kauzy fakt ho... Ano. Pokud teďka tady to video vidíte na YouTube, tak tady to video jsem sice nečetl já ten článek, protože mám hlas, ale četlo za mě text to speech. Vojtas určitě jsem takhle vyčky, či kde, na jaký té straně jsem, takhle dá to video, protože tady to už jsme rozebírali, tady. Tady takhle bude to video, ok? ...hodně do hloubky. Najdete v něm jak výpovědi Syné, tak různých žen, kterým psal, ale hlavně se v něm hodně detailně řeší, kolik z týhle z tý kauzy je fakt reálný. Určitě doporučuji si ho celý přečíst, hodím vám odkaz někam do komentů, nebo do popisku, nebo tam někam. Ale sám Sinaj nám z něj vypíchl 3 podle něho nejdůležitější informace. Z diskuze se správcem instagramového účtu vyšlo najevo, že nechtěl ženám pomoci, ale ano, spíše je zneužil ke svému zviditelnění. Některé... No a k tomuhle už reálně není moc co novýho říct, protože už jsme to celý řešili, takže prostě to přejdeme. Ne. Snímky konverzací publikoval navzdory nesouhlasu žen, které zasílali, a nevyhýbal se ani tomu, že zveřejňoval jejich jména či profily. Šlo jim především o to, si to vyřídit se Sinajem, což otevřeně přiznávali od samého začátku, a jako poslední úryvek, Sinajovo chování je možné v obecné rovině brát jako místy nepřijatelné či přinejmenším nevhodné. Dělat z něj však praktikujícího predátora, či dokonce predátora, neodpovídá... Kamo, predátor je jako slovo na žlutej dolar, jo? Aha. ...informacím, které se podařilo ověřit. Je to hodně zajímavý a fakt si netroufám tipnout, jak tohle všechno dopadne, protože
Sinajova kariéra je založená na podcastech a na vystupování s lidma, kteří si roky budujou nějaký jméno v rapu. Pokud jste třeba chtěli v posledních 5 letech vidět rozhovor třeba s Viktorem Sheenem, tak jste si vysloveně museli pustit Sinaje. Sheen nedává rozhovory nikomu jinému a spolu s ním aj spousta dalších hostů. Sinaj teď určitě nezažívá nejhezčí období a... Proč ten člověk zní jako starý dědek, kam si dal hajzeta? Hej, ale tak... A nechte mě žít. Bude mít právě velký problém se teď zvát do pořadu hosty a z pohledu tvůrce je to reálně děsivý, když se ukazuje, že tu Sinaj ani zdaleka nemusí být ten zlej. Co to je? Tábory jsou oblíbená letní aktivita jak pro matky, co se chtějí zbavit svých dětí, tak pro Němce, co se chtěli zbavit žít. Tak a dost a dost. A dost. Jsi asi posral, ne? Byli oficiálně zveřejněni účastníci táboru s TikTokery 2022. A jejich stránky vypadají překvapivě dobře a ne jak můj projekt na informatiku ve 3. třídě jak minulej rok. Osobně proti tomu nic nemám, je super mít možnost utratit 8000 za to, aby se vaše 8leté děcko učilo. Bys měl lepší, kdyby za to mluvilo TTSko, když jsem to udělal minulej stream, tak se to lidem nelíbilo, takže radši mluvím takhle, no. Je tento joke benebl? Není, ale jako asi bych ho neměl říkat já, no. Videotvorbu od profesionálů. Když se Sárky někdo zeptá na tátu. Když Kiki píšou random holky, že měli něco s jím ex. Já, když se mě někdo zeptá, co já vztahy. Spíš to ty a maturita, ne, vole? Mně se osobně jeví jako zábavnější varianta a je jet na tábor ve 42. Mezi účastníky... Stačí, OK? Už ani jednou nechci slyšet tady ten vtip. Máme všestranně talentovanou Maru Roseckou. Co to má talentovanou napsal? Maru Roseckou. Nejlepší datum, kdy se můžu dát dva dohromady. Čedo se mnou začne chodit, já se rozejdu s Verčou. A začnu vztah 22.2.2022 na moje výročí streamu. A budu mít jak výročí streamu, tak výročí vztahu. Win-win situace. Pak je tu slavný boxer Rocky Balboa a mimo jiný i Jenis, což je takzvaně... Tak, tady až Kubinka, řekni moje jméno. Hele, Robe, nech jít do prdele s těma referencema, OK? Jdi do prdele s těma referencema, já jsem rád, že mluvím, OK? Pochopil jsem to. Jenis, což je takzvaně lit AF. Protože když budeš zlobit, tak může přijít Jenis a naplácat ti, což u nás ve studiu berem jako životní výhru. 22. ledna proběhlo Clash of the Stars, kde se spolu utkali hvězdy takového kalibru, jako je Huhu a Budí. Všichni doufáme, že se v další sérii dočkáme takovej hvězd, jako je Zámek, Kalendář, případně Shopaholic Nicole. Dále se tu utkal TikToker Luktuma s bojovou rotační helikoptérou a Vítek si odskočil od kilení zombíků, aby jítnul s Danem o podlahu za všechny, kteří dostali panenku, co nebyla actually prokletá. Proběhl i jeden holčičí fight, který byl oproti ostatním jedinej v kickboxu. Holakis se utkala s... tou slečnou, která hraje ve filmech, co sleduješ tajně v jednu ráno, s tou nejrychlejší rukou na divokém západě. A právě ona během tohohle z toho fightu asi 3x sundala omylem holaky stričko. Hlavní fight ve... Já jsem to viděl. Jsem viděl na Twitteru prostě Valerii. Viděl. Večera byl ale souboj rapera Verčetyho, který tvoří takovej špinavější melodický rap, ale aspoň mě... Ano, český Lil Peep. Osobně Chetyho hudba fakt nic neříká. A Datla, který je Datel a to mi říká až. Fight nakonec vyhrál na body Datel, což jsem tak nějak jako víceméně čekal, ale to, co mě fakt překvapilo, byl Verčetyho výkon, konkrétně jeho výdrž. Týpek ve 3. kole schytal od Datla rány do ksichtu jak k***l, a stejně se prostě postavil a dělal jako kdyby nic. Nemůžu vám tady ukázat bohužel žádný záběry z toho fightu, protože jakýkoliv záznamy z Clash of the Stars se blokujou všude po internetu, takže just trust me bro. Věc, která mě ale extrémně s***la a nes***la jenom na tomhle z tom zápasu, vytáčela mě tak jako v průběhu celého toho večera, a to bylo to, že ten kameraman a střihač, co prostě prostřihává mezi těma jednotlivýma záběrama, tak
museli podle mě být slepí, hluchí a mít Parkinsona, protože kdykoliv já, jsem měl úhel kamery, tak se to změnilo z úhlu, ve kterém bylo vidět úplný hodno, na úhel, ve kterém bylo vidět ještě větší hodno. Prostě non-stop byly za... Čet, ale kde je v celém tom videu doslova to nejzajímavější, co se v lednu stalo? Doslova to nejzajímavější drama, který bylo hned na začátku roku. Kde je ta byla taška? Záběry na nějaký sloupky, na prostě rozhodčího, na podlahu, jenom ne na ty fightery, na který se všichni koukají, který všechny zajímá. Pokud byste čerou náhodou ještě nevěděli, kdo je kluk s kamením, dobře pro vás, nechte... Prosím, tenhle člověk. Prosím, ty vole, prosím. Prosím, ať tady ten člověk zmizí z existence, ty vole, to je neskutečný. Jste to tak, jste šťastný lidi. Aby Clash of the Stars nebyl moc malej bizár, tak před hlavním fightem Datla vyšel právě kluk s kamením na pódiu, aby vyzval na souboj Adama Kayumi. Ten bizár ale teprve začíná. Adam totiž jeho fight přijal pod podmínkou, že nebude moderátor Jakub Jíra. Na což on, jakožto správný, nezaujatý moderátor, odvětil, že Adam p***s a potom ho vyzval na fight taky. Před pár dny navíc Laduška, nejúřvanější účastnice Lighthouse a nejúřvanější účastnice KFCček, na své... Tak to je Adam frajer, fandím Adamovi, to je frajer, v tomu fandím mu rozhodně. Instagramu týzovala, že by si chtěla dát do d***y s Maru Roseckou, takže se asi možná... Taky souhlasím, taky podporu. Jený dej, Laduško. Čus, Eko. Čus, čus. No a máme na co těšit? Pokud jste si Drama News užili a chtěli byste do budoucna další díly, tak určitě hoďte like, odběr, napište mi do komentářů, že vás tohle z toho bavilo, anebo mě můžete podpořit i členství. Je to fakt jenom pár korun měsíčně, který ale za to mě neskutečně pomůžu. Hele, Kerry, když se příště podívám na tvoje video, nebudou tam vtipy o koncentráku, tak ti dám členství. Ale pro dnešek ti dám jenom odběr, protože ten joke byl dobrý, ale jinak, no, byl ohodnocen jednou hvězdičkou, ano. Naschledanou, proč se zatádáme? Proč se zatádáme, ty a já? Proč se zatádáme? Když všechno zvládáme, ty a já? Proč se zatádáme? Proč se zasádáme, ty a já?